Takže teď už mě slyšíte. To je hrozný, to je prostě moc ikonek. My jsme tady potřebovali toho Marcela, který by to všechno jako ohlídal. Ještě jednou, Social Club 5 je tady. Odpovídáme na dotazy z e-mailu podcast@games.cz a na ty dotazy, které nám posíláte do chatu, který tady bedlivě sledujeme. Tři páry očí na to koukají, takže 6 očí dohromady. Ale páry švidra. A kdyby si Petr dal brýle ještě takhle nahoru, tak by to bylo 8 párů. Vypadal jako, že má 4 očí. A budeme teda odpovídat. Já mám teda, kluci, takový pocit, když jsem dneska dával dohromady ty dotazy z mailu, že bychom se pomalu měli všichni naučit spisovně slovensky, protože 80% z nich přišlo ze Slovenska. Já vím po slovensky. Tímto děkujeme našim kamarádům z východu, že si nás tak cení a posílají nám dlouhé dotazy. Ale ještě předtím, než na to dojde, tak já upozorním na to, že by bylo fakt fajn, jestli jste to ještě neudělali, si nás subscribovat. Teď jsem dokonce zjistil, že těm, kdo subscribujou, se říká subíci. Takže jako všem... Pak, když se cítíte být submisivní a každý má v sobě trochu tu ženu. Víte, Lukáši? No jasně. Tak byste se měli subscribenout. A pak sledovat nás na všech našich sociálních kanálech, třeba na Twitteru nebo na Facebooku a občas se třeba podívat na Games.cz, to zase udělá radost tady Petrovi. Prej Echo, ne, dobrý. Jo, ono je to spožděný. Je to spožděný, je to tak minuta lak. Půl minuty. Lak? Lák. Lák. No. Okurky budou. Tady máme lák, Petr si připravil speciální lák. A ten speciální lák leží vedle něčeho možná ještě speciálnějšího a to je nový level, o kterém jsme se tak trošku stručně zmínili včera ve Fight Clubu, ale teď bychom se na něj mohli podívat detailněji. Nebo on je v igelitu, tak ho nebudeme odevírat, to potom střelíme na Václaváku nějakému dealerovi za drogy. Mm. A tak jako nepoškozený. Ale tak řekni k tomu něco, Peťo. Hele, já mám ta otázku. No. Já jsem si to prolistovával včera a přišlo mi, že je tenčí papír. Není. Ne? Mě přišlo, že je větší formát pro změnu. To je pravda, no, ale formát je stejný a papír je taky stejný. Počkej, tak to je pravda. No, je pravda, že jsi říkal včera, jo, že to, ale říkal, no. Ne, papír je stejný, formát je stejný, ono možná, já nevím. Lidi tam píšou stejný, jmenuje se to pořád stejně. No, máme tam i článek od jednoho nového člověka. To je pravda. No. Od koho? Od Evy Grillový, jo. Radkova kolegyně z Disney. Z Disney. Radek, jak teď dělá v Disney? Já jsem ten článek se dokonce si včera četl, z něco, vy jste si povídali o Kinectu a je moc pěkně napsaný. Takže to... Je o tom, jak jako by se měly dělat ty free-to-play hry. Je tam právě jednak téma o free-to-play hrách, pak je tam komentář právě od Evy, která vytváří mobilní hry, takže má do toho trošku vhled větší. Vývojářka, žena, panika, Lukáši, nadšení. A není to jediný, ještě to blíže představíme, nicméně na obálce je Artworks Child of Light a sedí to do toho, že... Se mi líbí, že jste se nechali inspirovat tím poutákem, co jsem udělal pro ten gameplay Child of Light. To taky. A to mělo asi 40 000 pixelů na výšku, viď? Taky jsme hlavně zjistili, že moc jako lepších artworků děvčata a chlapci, co by se tom neměli. Ono vůbec jako... Tenhle měsíc byl takový krizový v tom, jako, co dáme na obálku, ale Chadovlad bylo dobrý a navíc nám to hodilo k tématu, který se jmenuje Divčí válka. To se šlo hezky. No. A psal to, s mečem obrovským. Psal to Lukáš a to téma je dobrý a aniž bych tě chtěl nějak jako tohle, tak... Ale můžeš, tak je, já si to rád poslechnu. Jak to říct? Jo? A neurazit, věď. A neurazit. Zkus to slovensky třeba. Já když řeknu, že to téma není jako nějaká agitace nebo něco podobného, tak to zní blbě. Je to fakt zajímavý téma. Jsou tam, který je postavený na výsledcích různých průzkumů. Doporučuju, fakt jako s chutí jsem si to přečet. A nevím, je tam docela dlouhý zajímavý téma od
Dana Kremsera o věci, která se jmenuje Supply Drop, což je taková aktivita, kdy... Z Wormsu. Spadne ta krabice. No, to tak, no ono je to něco podobného, že jo. Tam jde o to, že v zásadě veřejnost může darovat vojákům někam do Afghánistánu prostě svoje hry a různý herní záležitosti. Dokonce další kolo bude kulminovat teďka někdy 17. 18. května, což je... Jako play game, not war, jo? Nebo jako, jak by se to dalo pěkně překroutit, tohle heslo? No, v zásadě jde o to, že lidi posílají vojákům zábavu. Prostě, protože je chránějí. Nebo já nevím, jako... Přečtěte si o tom v Levelu a já už... O to je tam ten článek, že? O to je tam ten článek a já už dál nevím teďka. Mě se Level úplně totiž vykouřil z hlavy půl závěrce. Hlavně tam rozhovor velký, který je... Jo, včera jsme to řešili, že ten úvodní... Ta fotografie toho hlavního týpka, no. Ta úvodní fotka, jako, že tam, mu to tam moc sluší, že to jako... To se hodně vyvedlo. Já jsem si říkal, že jste tuhle fotku vzali, protože jsem ji neposílal určitě. No tak to vyřeším asi mimo záběr. Ne. Chlapcům, grafikům jako se ten výsledek moc líbí. Není to špatný. Mě ta potvůrka teda spíš děsí, ale není tam fotka toho výváře, protože tuším, že nebyla dost velká. Něco takového. Takže to... A abyste věděli, o kom je řeč, teda, no, tak je... To je docela důležitý. Je to Thomas Grip z Frictional Games, pán, který udělal Penumbru, Amnézii a teď dělá Somu. Já se na Somu hrozně těším. A je to člověk, vlastně jediný člověk, který ho znám jako z toho vývářského světa, který se cíleně věnuje hororům, herním hororům. Teda takovým, který mě se líbí, to znamená, že tam nelítá krev a střela na všechny strany, ale spíš buduje atmosféru a napínavý okamžiky. A věnuje se tomu už nějakých 14 let, možná začal vlastně ještě dřív, tak jsme si popovídali o tom, jak to vlastně vidí ty horory, a nejen o tom, popovídali jsme si o tom třeba, proč jako hodně her vzniká ve Švédsku, on je ze Švédska, tak tam má velmi zajímavý takový sociální podnět nebo takovou připomínku. A třeba odhalí taky, proč v každém švédském filmu musí být nahý chlap a tím pádem v každý švédský hře musí být nahý chlap. Musím říct, že potom, co jsem si to přečetl, protože jsem to netušil, si Švédu vážím trošku míň, ale to nevadí. Jako, myslím, že, jako, já nevím, jestli jsi to četl, Lukáš, ale oni to pojímají fakt dost dogmaticky, tohle pravidlo a trošku mě to děsí, teda musím říct. Já myslím, že kvůli tomu, když tam řekl, jako, že si neváží svého trhu jako švédského a že Česká republika je pro něj důležitější. Ne, to mě si na tu koupí o dva lidi víc než ve Švédsku. Tak on se pořád vidí na tom Karlově mostě, vidí, jak to tam prostě dobývají a chtějí to dobít aspoň touhle cestou. Že? To mě samozřejmě potěšilo, ale ta příhoda, kterou, no přečtěte si to v Levelu a možná by stalo za to zmínit, že jako plnou hru máme teďka v zásadě dvě plné hry. A je to Overlord a Overlord 2. To je super, ale to je fakt super. Jsou to dvě naprosto boží hry, já je mám strašně rád. No, dvojka mě tak netankovala, ale jednička je boží. Jasně, dvojka je prostě víc toho samého jako jedničky, je to pořád dobrý. A hlavně, že v obě dvě ty hry, jednička i dvojka jsou... Mně se líbí kvůli humoru hlavně, který je fakt jako super. A dvojku taky psala Riana Prečetová, což je dcera tamtoho... Prečeta. Prečeta. Já jsem teda od něj nikdy nic neprečet, ale... Já taky ne. Ale pre je, ale pre je slavný. Já jsem o tom od něj prečet spoustu věcí a s Ryanou Prečetovou jsem se při svý poslední londýnský návštěvě snažil dát jako rande za účelem vytvoření rozhovoru pro Level. Ona nejdřív napsala, že jo, a pak se už nikdy neozvala. Takže... A to jsou všechny ženský stejný, ty vole. Přesně. Ty jako... Bestie. Takže mohl být rozhovor s Ryanou Prečetovou, nebude. Protože já jsem hrdý muž a nebudu se jí teď týrat. Takže to... Hele, o Levelu si popovídáme určitě. Tak, no. Poslední věc. Poprvé máme na zadní obálce není artwork, ale je tam inzerce, protože pravidelně každý měsíc se nám kvůli tomu jeden až dva lidé ozývají jako... Inzerce na zadní straně. Že bych chtěl inzerce na zadní straně. No. Pojď, high five. Inzerce. Jo, no. Hurá. No. Tak jsme jim vyšli vstříc. Takže jsme jim vyšli vstříc, protože se jí chtěli, jako, tak jsme jí tam dali. Normálně ji neprodáváme zadní obálku, tentokrát jsme se rozhodli, že to dáme výjimku. Já bych to celý narval reklamama, ten časopis. Já taky.
Prokrátil bych texty na polovinu délky a zbytek dal reklamy. Ale o Levelu si budeme povídat ještě ve speciálním videu, které snad natočíme a snad se dostane i ven. Takže nebudeme to dál protahovat, ale popovídáme si o gamesech. Jestli na gamesech je něco, co by stálo za to zaservisovat z okna ven. Zaservisovat? Zaservisovat, že hned po Social Clubu budete s Alešem hrát Bound by Flame. Pravda, to jsem zapomněl tady vyhypovat. Vyhypovat. A zítra se vám se tobě udělá špatně při hraní. Jak se ty vole? Descent, ty vole. Můžu říct Descent. Descent asi, ne? Descent, tak jak jsme to vždycky říkali. Já bych tomu klidně říkal Discount, anebo, jo, Discount, anebo Descent. Hele, člověče, já jsem se teda připravoval mírně, že jsem to hrál. A i v té 320x200, že jo, grafice, a mám tam staženou i ten Rebirth. A je to super, prostě pořád jako je to super, ale... A nebylo tě blbě z toho? Ne, protože já si pamatuju, jak mi, jako nejenom teda z Descentu, ale s Wolfensteinem ostatně mi bylo. S Wolfensteinem mi bylo vždycky blbě. Ale ten byl, a do dneška nemyslím. To bylo rozlišení, že 2x2 nebo kolik. To mě ne. To, jako... ne, to bylo taky 320. No právě, že ty nízký u těch her, s těch, tom nízkým jsem z toho 3D mě ještě jako trošku... No, jako... Ale já myslím, že jako u toho Descentu je to, nebo že u toho Wolfa je to daný tím, že tam nemáš strop a podlohu. To mě nikdy nevadilo, jako jestli jsem měl problémy, tak fakt jako s hraním Descentu. Vždycky trvalo strašně dlouho, než jsem se naučil znovu pohybovat v tom prostoru, protože se tam dá pohybovat všude, že tam, což je takový, jako ve všech směrech. Ale nemusíš to moc využívat, no. Můžeš pořád jako jet to jako FPS-ko. No, ale to bylo těžký, protože ta svině ti furt utíkala prostě tam, kam si nechtěl, že jo. Ale když se na tom bylo zajímavé, já to tady zítra zopakuju určitě v tom gameplay, ale jak to byla taková ta doba, kdy se jako nikdo nesral, žádný z těch vývářů se nesral s tím, jestli na tebe skáčou nepřátelé ze zádu anebo spoza rohu. Prostě, že letíš a najednou jako máš v zádech nepřítele, který tam na tebe číhal, že jo? A to se ti dneska u těch FPSek neděje. Protože všichni říkají, že je přece jako špatně, když se animáci objevují za hráčem, že se mají objevovat před ním. A je to takový jako, když jsem si to uvědomil, tak je to taková jako příjemná změna. Jako, takový že to je prostě jako real. Takový hororový prvek trošku. No, a on byl napínavý, Descent hodně. No, uvidíte to zítra v tom Retro Gamesplay, který je, myslím, od 4 hodin. Podívejte se pro jistotu na ten rozpis našich živáků, abyste to věděli přesně, protože já dost často kecám. A, co? O čtyř. A teď se podíváme na ty dopisy, které přišly na e-mail a na dotazy, které kladete v chatu. A chat tady bude monitorovat monitor Lukáš. A vždycky mi do toho tak jako pravidelně vstoupí. Když tam bude něco dobrýho. No. Jo. Mačenko nám poslal několik otázek. Je to první z našich věrných asi slovenských fanoušků. Nedávno jsem si procházel sbírku starých levelů, který jsem začal kupovat někdy v květnu 2001. Moje srdce plné lásky k herní hudbě poskočilo při čísle 115, kde jste přiložili audio CDčko s muzikou z her. Je možné, že tento počin ještě někdy zopakujete? Prosím, zopakujte. Zlý by nebyl ani bundle level plus libovolný díl Video Games Live anebo Play a Video Games Symphony anebo něco podobného. Já myslím, že tohle jsme už mnohokrát probírali. No, jo. Že to je spíš jako asi... nemoc reálné, protože nejsem si úplně jistý, jestli všechny ty licence tenkrát byly. Jako... Byly všechny. Právě, to jsem dělal já. Jo, takže všichni jsem je obepsal. Jo. Všichni dali souhlas. Ty, kteří nemohli dát souhlas, protože třeba hudbu, já nevím, tuším, že to bylo u Command & Conqueru, tak tam ten Frank Klepacky neměl licenci na tu hudbu, ale namísto toho mi poskytl jako na něco podobného ze svého portfolia. Takže vlastně byla to spíš jakoby představení těch skladatelů, spíš než ta hudba z her. A co si pamatuju, tak dokonce, a teď nevím který, nám složil úvodní fanfáru, že jako, asi já nevím, 2minutovou nebo 3minutovou takovou orchestrální hroznou bombu. A teď nevím který, nebyl to Jeremy Soule teda, jo, ale ten na tom taky participoval, byl to nějaký jiný. A já si pamatuju, že mi to jako napsal, že jako jo, že ať tu jeho hudbu použijeme a jestli nechci jako fanfáru ještě k tomu celému. A já v té jako nekoneční naivitě, píše se tady, v jakém roku to bylo, nepíše, tak jsem mu napsal, že jo, že ji určitě chceme a teprve, když mi ji poslal, tak mi došlo, že by za to třeba mohl chtít zaplatit. Tak jsem tak jako to nenápadně zjišťoval v těch mailech, ale on říkal, jako pochopil, jako co mi dá, říkal, že to je zadáčo, že mu to trvalo 5 minut složit dohromady. Ale to bylo, jako to si myslím, že byl dobrý počin. A ještě si pamatuju, jak jsme tehdy s Faridem seděli, všichni jsme to poslouchali a dělali jsme ten playlist, aby to na sebe co nejlíp navazovalo. Jako. No. Ale hele, prosím tě, jak říkal Petr, to je velmi nepravděpodobný, že by se něco takového stalo, ale mám pro tebe radu,
Jednak je teď ten Indie Music Bundle, kde si můžeš tuším za 10 dolarů. To je brutálně, jsem ho kupoval, to je úplně neuvěřitelně dobrý deal. Jako, no. Spousta hrozně dobrých soundtracků. 10 dolarů to stojí a je tam, já nevím, 20? 20, no. 20 soundtracků. A za, fakt pět, jako, za pět jich dostaneš asi 5. No, ale jako doporučuji koupit celý ten balík, protože bych řekl, že to je tam ten, jako, to je hrozně subjektivní, ale myslím, že 5 úplně výborných, 5 zajímavých, 5 OK a ten zbytek, jako to už, no, už je vše. Ale prostě za ty prachy fakt člověk dostane hromadu hodně dobrý hudby. No. A druhý zdroj, kde by si mohl zapátrat, je soundcloud.com, kam spousta nezávislejších studií anebo i závislejších skladatelů umisťuje hudbu, kterou skládají pro různé hry. Dá se to tam podle tagů, se to tam dá dohledat, nebo podle nějakých skupin. A já občas na Facebook hodím takový jako playlist, když tam něco vyďobu, tak aby si lidi poslechli, aby to nemuseli hledat. Já si jenom zapromu, jestli můžu velmi stručně, jsme teďka v rozhlase vysílali 6-hodinový speciál herní muziky, je to na Mixcloudu, našem Mixcloud Moonshine, když si dáte hledat, tak byste to měli snad najít. Myslím, že jsem to někde plácal na Facebooky a tak. Takže tam je docela takový, jako myslím, chutný průřez. Další otázka se týká také herní hudby. Jestli máme informace o probíhajících nebo chystaných nahráváních ke hrám na Slovensku nebo v Česku. Hele, nevím teď přesně, co se tu bude natáčet. Nevím, co se bude natáčet v Blavě. Tam to dělá tuším rozhlasový symfoniák slovenský. A jediné, co, jako, co vím, je, že tady se pořád něco natáčí. že to není tak, jako, že by sem jednou za rok přijel nějaký producent chystaný hry a natáčel tady hudbu, ale že je to opravdu tak třeba periodicita jednou za čtvrt roku. A tuším, že se tady dělalo Halo z těch posledních, že se tady dělalo... Brothers in Arms, a to už je dlouho. No, to je díl. Civilizace, ta poslední, se tady myslím taky dělala. A kdyby se chtěl třeba informovat, tak si vygoogluj pražský film harmonický orchestr. Film jako z M, jako movie, jako film. Často se to plete s tím jako filharmonickým. A nebo studio ve Smečkách, to jsou vlastně dvě místa, kde se to tady v Praze nahrává, nebo potom teda jako na Slovensku, je to myslím v tom rozhlase. Další herně hudební články v časopise od Lukáše jsou mega. Rozsáhlejší téma a rozhovor s libovolným skladatelem by Mačenka potěšil. To není špatný nápad možná, no, nějak výhledově. To teď jsem o tom neuvažoval, pač prostě ten prostor je tam takový, jaký je, na druhou stranu myslím, že proč ne, no. Já mám pocit, že jsem dělal rozhovor se skladatelem k Dead Spaceu. Ale ještě jako do starého, že jo, levelu, ne, nějakýho. Člověče, dvojka nebo trojka, když... ale jako do starého levelu, no, určitě, jasně, teda, každopádně. Tak, v jakém přestihu před tu závěrku vybíráte plné hry do levelu? Je možné pěkně po starém uveřejnit na poslední stránce, jaká hra bude v následujícím čísle? Ptám se proto, protože mám strach nakupovat ve Steamových slevách. Ale... Některé hry mám kvůli vám už dvakrát, ale level má u mě přednost, kupuju si ho, i když tu hru už jednou mám. Ohlášení by ale ulehčilo rozhodování se při výprodejích na Steamu. Bohužel to úplně nejde, protože hry se často schání na poslední chvíli. Jakože opravdu... Tady dole na Václaváku je takový dealer. Který... No, tady je dealer a jo, stane se, že v pátek je uzávěrka a teprve v pátek se potvrdí, jakou tam bude plnou hru. Takže to bohužel nejde. Ale ty Steam kody přece může jako případně udat dál od nás, že jo? Jako, že nemusí si tu hru aktivovat. Jo, jako, jasně. Ty jo. Může, že se s tím dá jako nějakým způsobem operovat. Přijeme, že ta výměna docela funguje, že lidi jako nabízejí často hele. No, jasně. Nebo prostě teda dělají charitu. Je to Steam kód jako jakýkoliv jiný. Jo. Některý z nich, občas se stane, že ta hra je jako regionálně loknutá, to znamená, že můžeš aktivovat pouze z České republiky nebo ze Slovenska. Ale ne všechny. A my to často nevíme ani. Jako, nemůžeme to ovlivnit. Ale jako rádi bychom dopředu oznamovali hry, ale jak říkám, většinou se je podaří domluvit fakt až na poslední chvíli. Takže tak. Private Martin, náš další fanoušek ze Slovenska. Myslíte si, že bude možné rozběhat Wolfenstein The New Order se slabším procesorem, než je Core i7? Tak i kdyby to mělo znamenat ne, pardon. Jo, i když v hardwareových požadavcích nebyl uvedený jiný než ta i7? I7 byl doporučený, to znamená
spíš maximálně, takže 100%. Já si myslím, že jo. Navíc jako i5 je naprosto... Ale myslím, že ve hrách jakoby nepoznáš, pokud ta hra by vyloženě na to nebyla optimalizována, což prostě není, bude tak jako 1% her. Hele, já jsem to nedávno měl doma Cortu Duo a hrál jsem na tom všechno, jako, takže úplně v klidu. Fakt úplně v klidu. Jsem trochu zmatený z toho, jak je to s hrami na Xbox Live Gold. Musím si každou hru nainstalovat, aby jsem o ní nepřišel a budem si ji moc nainstalovat opětovně i po jejím vymazání, až uplyne ta doba, kdy byla zadarmo. Jo, nově to tak bude od června. Ono se nás to tady oficiálně netýká, tak spousta lidí tady Xbox One má. V týdnu oznámili, že Games with Gold bude i na Slovensku, viď? No, to je jedno, ale jako prostě máš anglický účet a tak dál, takže to funguje. Takže jo, nově to bude fungovat úplně stejně jako na PlayStationu, to znamená, aby si tu hru měl zachovanou i do budoucna, čili až není v nabídce, tak si ji musíš jako stáhnout v tom měsíci, kdy je aktivní, a pak i když ji smažeš, tak ji budeš mít dostupnou ke stažení, ale jenom do té doby, dokud budeš platit si samozřejmě Gold. Jo, v momentě, kdy přestaneš platit, tak se k těm hrám nedostaneš. V momentě, kdy to zase začneš platit, tak se k ním zase dostaneš. Nevrátí se do retrosektoru v levelu rubrika Nezvratný osud, která pojednávala o hrách, které byly zrušené během vývoje. Za sebe můžu říct, že byla zábavná a že to bylo zajímavé čtení. A právě tam mrzí absence této rubriky. Jako, hele, proč ne? Akorát jde o to, že tam ta zásoba jako není nekonečná. Jo? Respektive ono těch zrušených her je možná víc než těch, co kdy vyšly, akorát jako dobrat se informací o nich je prostě strašně těžký. Ale to samý jako ty makingovka, který tam píšu, jako to taky není tak, že by bylo hrozně jednoduchý se dopátrat na ty informace, když už se zabejčím, že jako něco udělám o něčem, tak to znamená prolízání ty 30 let starých časopisů. Takže jako, já nevím, možná příležitostně jako asi ne ve vlastní rubrice třeba nahodile. Uvidíme, ale je to fakt, není to jednoduchý o těch starších hrách sehnat nějaké relevantní informace, protože k původním autorům se člověk jen tak nedohrabe, že jo, většinou to spíš ani nejde třeba. Teď nevím, jsem tady vyprávěl takovou tu veselou historku, která se mi stala asi před měsícem a půl, že jsem napsal Petrovi Liepovi, což je programátor Boulder Dashe a v životě neudělal nic jiného než Boulder Dashe. A on mi odpověděl. Ty vole. A já jsem, ty vole, to bylo hrozný, jako jo. Takže si to smazal, jak jsi byl vyděšený. No, jako asi dva dny jsem mu neodpověděl, protože jsem fakt nevěděl. To byla, jako nevěděl jsem, co mu mám napsat. On mi napsal něco, jako hry mě nezajímají už přibližně 450 let, že jo. Jako, teď se zabývám triangulací objektů ve čtyřrozměrném. To mi někoho připomíná. Já myslel, teď se zabývám valením kamenů. To mi někoho připomíná. Někoho, kdo nám posílá uchylný básničky. Ke zveřejnění do levelu. Jo, tak jo. Okay. Lachtan. No, a tak jako dají se dohledat ty lidi, ale někdy jako nechtějí, že už o tom mluvit. Už jsou někde úplně jinde. Nebo je to třeba, je to pro ně bolestivý. No, tak jestli je někdo vyšplouch, jako, a kvůli tomu ty hry přestali dělat, a tak to docela chápu. Tak, nemohli byste audiozáznamy z Fight Clubu a Social Clubu a případně i Tea Clubu uploadovat jako jeden soubor? Případně číslovat sociální klub jako Fight Club, ke kterému se vztahuje, aby jsem v tom s odstupem času neměl takový chaos? No, to jde trošku proti tomu, proč jsme to celý rozdělili. No, jako... A on hlavně Social Club není pravidelník, to jsme i říkali, že to je takový, není jako, pravidelník, když se prostě něco nesejde, tak to bude jednou za 14 dní. A navíc se přímo nevztahuje jako k jednotlivým Fight Clubům. Tou otázkou na soutěžní. Jo, jasně. To a to já myslím, že i vždycky říkám, v jakém Fight Clubu to bylo. Tak jo, já si budu dávat pozor, aby jsem říkal, jaký bylo číslo toho Fight Clubu, ze kterého je ta otázka. A většinou to bývají ty čerství, že jo? Jako prostě jeden díl naspět. No jasně, ale když se to poslechne zpětně, že jo, tak jako to dává smysl docela. Poznáte nějakou multiplayerovou free-to-play alternativu ke Call of Duty? Ne. Freeware? Warface? Ah, třeba. Good. Hele, jejich docela nemálo těch korejských, já si teď nespomenu, ale myslím, že Google ti napoví asi tak v jedné sekundě. Jednu vyloženě mám před očima, ale nemůžu si vzpomenout na ten název.
je jich fakt hodně, spíš jde o to, že jako najít v nich nějakou dobrou. Já bych třeba zkusil Warface, při nejhorším tě to nebude bavit, je to zadáčo. A když jsi chtěl nějakou stylizaci spíš do, teď mi vypadlo, jak se jmenuje, od Valve taková ta mlátička. Team Fortress. Team Fortress, tak Loadout, něco podobného. Marťas, třetí obsáhlý dotaz, dvojdotaz ve slovenštině. V minulém Social Clubu se řešila služba Games for Windows Live a Steamu. Nevím, jestli jste to zaregistrovali, ale například první Bioshock a Batman Arkham City se dočkali odstranění Games for Windows Live a přešli na plný Steamworks. A kdo neměl zakoupené DLCčka, tak ho také získal na Steamu zadarmo. To jsme si mi říkali, nebo jsme to zaregistrovali. Jo. Tak... Batman Arkham City bylo dokonce zablokované na Steamu pro Slovensko a právě díky odstranění Game for Windows Live se to pro náš region odblokovalo. Mě to zajímalo, proč. No, kvůli... proč kvůli... se jako Arkham City na Steamu zablokovat pro Slováky? No, kvůli lokální distribuci. Že? Jo, pravda. Četl jsem jednu oficiální zprávu, že GFVL má skončit ve všech hrách, které tuto hroznou službu obsahujou do 1. července 2014. No, máme už květen, díky, že jsi mi tady napověděl, že má je květen, a GFVL nějak neumírá. Myslíte si, že tahle hrozná služba nakonec zmizne ze všech her, které jí mají? Nejlepší by bylo, kdyby použili plný Steamworks. No, samozřejmě, ona jako 1. červenci prostě přestane fungovat, no. Jo? To není jako, že postupně ji budou vypínat. To je o tom, že přestane fungovat a buď to vývojáři ty svoje hry, kterých se to týká, který používají Games for Windows Live, to přepitlíkou teda na Steamworks, což si dovolím říct, že až na ty jako profláknutý tituly jich bude minimum. A nebo hold ty hry dál nebudou fungovat, nebo minimálně nebude fungovat některá z jejich částí. Jo, on třeba, je potřeba říct, že Games for Windows Live spousta lidí to třeba nevěděla, že se tam dá vytvořit takový ten lokální profil, že? Kdy se nemusíš přihlašovat k té službě. On je tam takový pěti odkázeček, kde jsi ve spolu. Jo, takže třeba bude fungovat single, ale mulťák bohužel stopro ne potom. Druhý dotaz, který tady je od Marťase, tak je hrozně dlouhý, je to spíš názor, ale je tady jeden otazník a před tím otazníkem je věta. Myslíte si, že za takových 10 let by mohly konečně krabicové verze her zmizet a že se bude prodávat už jenom digitálně? Co myslíte? Už je to jako výhled do budoucnosti. Nevím, proč konečně. No tady tomu něco předchází, jako nějaký povídání. Jo. No tak jako troufnu si říct, že dneska je to... fakt jako skoro 100%. Už dokonce i... Nebo už, no v zásadě už i většina her od Nintendo, jako na 3DS-ko a na Wii-čko už je dostupná zároveň na cartridge nebo na médiu a zároveň na jejich digitálním shopu, jo. Na PlayStation 4, na Xbox One by to mělo být 1:1 už teďka a na PCčku je to v podstatě jako jasný, jo. Takže... Jako, já myslím, že krabicovky pořád budou i za 20 let. Teďka je to třeba v Americe 50-50, pokud jde o prodeje už. To znamená jako polovinu her, ale to je včetně mobilních a tak dál. Polovina her se prodá digitálně, polovina jako v krabicích. Tak ten poměr akorát bude asi ve prospěch těch digitálních větších, ale pořád budou. Já si myslím, hlavně se z toho stane víc exkluzivní zboží ve smyslu, že to budou prostě sběratelky nebo nenutně nějaký super obrovský krabice, ale prostě něco, co si koupí fanoušek. No, jasně, no. Nebo prostě někdo, kdo je na to zatížený, Nick Mage. Co něco si jak s vinylama třeba. Bude jeden v obchod kamenej jediný na světě, který bude Promika. JRC Promika. Ne, Brloch, Mikův Brloch. Myslím, že jediná hra, která by se nikdy neměla přestat prodávat v krabicích, je Grim Fandango. Tam by to ztratilo hodně. Honza Horák, bude někdy pokračování Hidden and Dangerous nebo Vietcongu? Spíš ne, než jo. Taky si myslím. Jarek Kolář se nám přesídlil do Ameriky. USA, no. Nevím, jako čistě hypoteticky, kdyby v 2K, protože to už je v kompetenci 2K kompletně, tak bych spíš
sázel na Vietkong, než na Hidden Myslím, Angels. Myslím, že Vietkong by jako ostatně už docela nazral čas, aby byla zase nějaká vietnamská střílečka, ne? A teda tohle nebyla jen taky nějaká střílečka. Kdyby se to chtěli oživit, jako víš, je to trošku pominulo taková ta vlna. Když jako víš co, oni by tím šli přímo proti Call of Duty třeba. No kdyby udělali víc jako, že Vietkong nebyla bohapustá střílečka, to byla naopak spíš takový dost jako hardcore simulátor do účtý míry. No, simulátor zase, byla to normální střílečka, jako nebyl to Call of Duty. Jako první Vietkong, ale bych se nebál nazvat simulátor. No, jako já, jo, docela, to byla, prostě, to byla to střílečka. Ale jako stejně by šli proti Call of Duty. Jako. No a z Vietnamu. Call of Duty zatímco bude lítat někde ve vesmíru, střílet po sobě, věď, v nějakých, ty vole, na nějakých trampolínách, ty vole, kosmických. Jako, no. By tam mohl být ten twist, že by si střílel po nepřátelích rejži. Víš? A tím by jako trumfli komol v Call of Duty, protože v jaký hře se střílí rejže? No, těch her není moc. Myslím, že tahle ta nerovnoprávnost rejže mě osobně dostrápí. Ještě žádnou nehrál. Takže no, a nebo bys mohl hrát za psa, kterýho chtějí domorodci uvařit a on musí utéct přes nepřátelské linie. Ale to už mi kraješ nápad, já jsem měl svýho času... Se bude jmenovat Puppy, you are being hunted. Já jsem měl svýho času vysněnou hru o tom, jak se ztratí nějaký, se střelí prostě nějaký vrtulník a ty se pak musíš prostě Robinson s Requiem akorát ve Vietnamu dostat někam zpátky. Jako byl ten film Overco, to být. V podstatě. Akorát tam ho zajeli, no, tak jako, když by tě chytli, tak by se z toho stala taková jako hodně nudná, ty vole, spoj tři, akorát, že bys tam takhle rovnou tu rejži, vole, ty zemíčka. No. Takže... A druhá otázka od Honzy Horáka, nechcete pozvat zase do podcastu Frantu Fuku? Ale jo. Jo, možná to dojde asi no. Někdy. Na Dark Souls speciál by měl přijít nějaký, Fuka, no, vysvětlit, tak jsme všichni hlavně. Hele, brzy bude teďka E3, teďka řešíme, jaký lidi sem pozvat na konference. A potom na zhodnocení těch jednotlivých dní a minulý rok Franta Fuka sice se nevyjadřoval k E3, ale mělo to velký úspěch, takže... Já se teď pamatuju ten animovaný GIF, který, diplomat, Petře, animovaný GIF, který dělal někdo z našich jako diváků, který byl úplně dokonalý, kdy tam prostě my sedíme a tak jako všichni tak jako to a Franta takhle jede a nad ním mu jede ten kód z Matrixu, víš? Ne, já to myslím jako... Stačí se na to podívat zpětně. Franta, jo, na ten GIF se stačí podívat zpětně. Franta tý E3 moc nedal, ale jako povídal a lidem se to líbilo. Takže řekl svůj názor. No. A kdybyste chtěli Frantu vidět, tak byl teď v takovém tom jako hrůzně nazvaném pořadu Absolutní labužo od Červa. Jo. A tam jako Červ se to snaží držet, mám pocit, vždycky tak jako půl hodiny. A Františkovi vyhradil asi 425 hodin, jako tak, nezastavení. A v podstatě, jako pak, když jste se dívali na nějaký náš podcast s Frantou, nebo jste ho slyšeli loni, tak ty názory, které on tam říkal, jsou dost podobný. No. Tak. To budou, i když jsem příště. A my jsme tady mohli jenom posadit s nějakým nafukovacím panáčkem. Já myslím, že by to položit mu jako investigativní otázku, tak Franto, co si myslíš o hrách a jít na kafe, že jo? To uděláme. Tak jo. To bude velmi speciální klap. Lukáši, já ti předám asi slovo, aby se tady nevystřílel. Ještě mám teda otázky. Mám, jo, no, já už se tady něco nahromadil. I když teda první je off topic, ale tak budíš, jestli sledujeme hokej. Ne. Typujeme na vítěze skupiny A. Já ani nevím, kdo ve skupině A je. Já sleduju hokej. My asi jsme ve skupině A, že? No. Lidi, kteří hrajou hokej v létě, jsou divní. Nesleduju divný sport. Vyhraje Rusko samozřejmě. Je to nějaký pořešení? Ne, Rusko je v druhé skupině. Počkej, Rusko je v druhé skupině. Tak tu druhou skupinu vyhraje Rusko a naší skupinu, nevím, Kanada nebo Švédsko. Já jsem to měl odpovědět, správně bych... Montreal, já vím. Ne, správně jsem měl říct, že já nesleduju mistrovství světa, já sleduju hokej. To znamená NHL, kde teďka jsem na Montreal postoupil ráno, jak mi udělal radost. Takže ho ještě sleduju, dokud nevypadnou, pak už ho sledovat nebudu. Ne? Tak a jo. A pozor, sledujeme taky třeba anime, se ptá Rake a ptá se, jestli jo, tak jako jaký konkrétní. Já jsem v tomhle hrozná ostuda, tyjo. Já jsem neviděl žádnou tu princeznu Mononoke ani... A já jsem to tak viděl. To ještě jo, ale... A já jsem jako... A mě to nějak odpuzuje, prostě. Ne, já jsem svýho času se dozdíval i jako na různé... No to je strašně moc, a člověk si tam vybere, právě. To jak s komiksama. Je toho moc, no. Je toho moc, ale jako dají se tam vybrat fakt pěkný kousky, ale už... Což je teda můj problém, ne problém anime. Jo. Hele, pár let jsem fakt jako přiznám, že tam leží ty natahaný jako seriály a většinu z nich jsem neviděl, takže já se spíš pak vracím k těm starým, který ale znají všichni. No já jsem chtěl říct, že samozřejmě jsem viděl třeba Ghost in the Shell a pak jsem si na tom základě pustil
jeden díl toho nějakého jednoho z těch seriálů, který na to vznikly. Evangelion nebo takový. Ten standalone komplex nebo něco. Ten je boží. A jako nic proti tomu, chraň Bůh, ale prostě už jsem neměl kapacitu na to pobrat, jako no, tak třeba ten, sledovat to, věnovat se tomu, bohužel. Třeba jako no. Ghost in the Shell jsem, myslím, viděl všechno, co kolem toho vzniklo. A ten film je samozřejmě fantastický. To taky, zase, ale i ten standalone komplex je super, protože jsou tam ty roztomilí robůci, co mají takový ty vtipný hlasy. Aha, tak to si z filmu člověče nevybavu. Připadají z Borderlands, ne? Ne. No, hele, jako ono to je někde na podobný úrovni. Oni jako jsou ukecaný a nejsou teda tak vtipný, ale jako... Takže dobře, Ghost in the Shell. To máme splněný. Tak, a já slibuju, že se na to podívám. Ringman, jestli bude recenze nebo nějaký pokrytí okolo hry Glorious Leader, která dneska evidentně udělala velký halo na Games, mimo jiné. Tak Martin by samozřejmě... Jako jediný politolog, že jo? Ne, protože jak to studoval, tak se do toho díval tak dlouho, až ho to pohltilo. tak teď samozřejmě lobuje za to, aby ta hra měla pokrytí, ale já se pořád... A už jasný, že to není sranda hra, že to fakt bude hrát. No to právě není, já se obávám, že to je spíš jako nějaká sranda věc, Bůh ví, jestli je to vůbec nějaký konkrétní ten. Ale nevím, tak jestli z toho něco vyleze, tak možná z legrace to uděláme, protože z toho videa to vypadá... Já bych udělal gameplay, ty vole. Jo, to jo. Ale hrozně bych se při něm božral, jako před ním ještě. To je nutný. No. A nebo svetoval, to prostě jinak to nejde. Já nedělám. To já nedělám. Takže alkohol. Ale ta hra z toho světle. Videa vypadá příčerně, zahrajte si radši kontra první, to vypadá mnohem líp. Tak, Marek Petru má dilema. Trošku už se to rozebíral na tom chatu, ale můžeme se k tomu určitě vyjádřit stručně, protože hry jenom kupuje, ale co když si chce zahrát hru, která už není nikdy dostání. Například první Vietcong. Je stáhnutí prvního Vietcongu nebo v podobný případ je to Vares, když už to studio zaniklo? No, pořád je, no. Pokud nezanikl i vydavatel, nezanikly ty práva, tak je to pořád Vares, ale jak ti psali na chatu, já třeba zastávám názor, že o tom se říká abandonware, prostě už ta hra není opravdu, nedá se koupit, nedá se pořídit jinde, než dejme tomu na nějakých bazarech za nějakou kor třeba přemrštěnou cenu. Jako, že už prostě nemusíš řešit, že bys ochuzoval ty výváře, notabene jako u her, který to tam taky někdo psal, který už vyšly někdy před 20 lety, jak většinou se k těm vývářům žádná tantiema jako nedostane. Že jo? Takže já třeba si myslím, že morální problém s tím člověk mít nemusí. Vietcong se jim ho prodává ještě, ne? Hele, to netuším, Vietcong se někde u klubičky bude k sehnání nebo něco takového. Ale to je bazar, že jo? No jako bazarovku, jako já bych, víš co, jestli ji chce koupit, tak jako, nebo takhle, co bych udělal já. Jo, jestli je ta bazarovka když jako chci... za dostupnou cenu, že to není nějaký exkluzivní zboží, tady za poslední tři kusy za 5 000, že jo, tak myslím si, že z morálního hlediska je to úplně OK, a nebo... samozřejmě z právního to, hlediska je to hodně, hodně jakoby na hraně, může to být taky tak. Hele, já nevím, já se dívám Vietcong na eBay. Já se dívám Vietcong a Ukro. A na Gogu není Vietcong? Ne, no počkej, nevím. Tam bych ho čekal, spíš nebude, ale... Hrama to byla na PlayStation 2, tak jo. Taky vyšlo, no. Tak tady ta sice je to v archivu na Ukru, ale někdo tam prodával za 200. Hele, eBay, který bezpečně posílá většinou i do České republiky, jedu PCčková verze, PS2 verze, 7 babek, 13 babek, sealed copy. Jo, jakože já když... Jako, možnosti tu jsou, ale jako... Dej si aukro.cz, napiš tam Vietcong a vyjede ti, počkej, kolik výsledků? No tady nepíšou. 8. No. Jo, případně... Výroční... Ne, blbost. No každopádně ta otázka Južný se... Vietnam. Jasně, ta otázka se každopádně týkala těch her, kde to jako není, říkám, spadá to pod abandonware, což je prostě právnicky ne úplně košer termín, ale myslím, že hráčsky a morálně a lidsky je košer celá úplně. Jo. A Petře, Majnok se tě ptá, jestli jsi dostal už k Stalkerovi Lost Alpha a zajímá ho, co si o té sérii myslíš. Či neodpovídáme tady na tohle každý týden? Ne. Já jsem se neposunul za fázi, protože byla uzávěrka, jak jsem se neposunul za fázi, nainstaloval jsem. Nicméně, jako správně vychcená svině, jsem přehodil... Jsi šéfreaktor? No, jsem přehodil na Lukáše... Delegoval na Lukáše Lost Alphu kvůli článku na Gamesy, takže to... Ale jinak jako já se na to fakt těším, ale já si k tomu nechci sednout na půl hodiny, což byl asi tak jako čas v kuse, který jsem měl posledních 14 dní večera. Já si prostě k tomu chci sednout ideálně teďka o víkendu,
aspoň na pár hodin a prostě v klidu si to zahrát. Tak a Majnok evidentně fandí rovnoprávnosti, protože byl dotaz na Petra, tak má dotaz na Pavla. Jestli se, Pavle, těšíš po všech těch ročnících ještě na E3? Dál. Takže jo. Tak si ten povzdech dešifrujte. Jako je hrozně příjemný tam jet s tím, že vím, jak to výstaviště vypadá, s tím, že vím, jaký lidi se tam vyskytují, už se uvidím s nějakýma lidma, ze kterýma jsem se rok neviděl, a že to bude takový jako méně hektický, než to třeba bylo před několika lety, když se tam jezdilo. A že zatím třeba ten plán, který máme a ty schůzky, které si plánujeme, tak to vypadá velmi, velmi dobře. Jestli mě E3, já to řeknu jinak, E3 rozhodně mě nějak jako neotravuje, nebo nevím, jak byl postavený ten dotaz teď přesně. No, jenom nebo jakoby se těšíš, není to tak, jako, že bych to považoval za robotu, pořád jsou to jako hry, které jsou nový a které jsou skvělý a o kterých se rád dozvím, ale co mě otravuje, je to město. Jako Los Angeles mě už loni mě to teda jako lezlo krkem hrozně moc a vím, že letos to bude ještě horší. Takže využiju každý příležitosti, kterou tam budu mít, aby jsem z města zdrhnul a byl třeba někde v přírodě, protože Los Angeles je vošklivé. Omlouvám se všem našim divákům z Los Angeles. Tak a zpátky domů, konkrétně jsem na Václavák, protože Ezechiela 2517 by zajímalo, jestli jsme rádi, že sídlíme na Václaváku a jakou redakci jsme měli nejradši. A nebo jestli nám to je jedno. Hele, mně je to celkem jedno. My tady máme jako docela pěkný prostory. Pro mě je to výhodný v tom, že já na Chodově sednu na metro, jedu rovně chvilku a vysednu a jsem přímo v kanclu. Kdybys bydlel v Davicích, tak to máš rychlejší. Tak to máš ještě blíž. No. Myslím, že co se praktičnosti týče, tak tohle je jedna z nejlepších redakcí, no, protože no, je to na metru a buchy pešky, až se konečně přestěhu. Jako praktický to je, ale nostalgicky nejvíc vzpomínám na Florence. Jo. No, jako Florence myslím, že se zapsal asi nejvíc. Jo, tak Florence byl výborný. Jako. Zažil jsem Václavák, zažil jsem Karlín. A Florence, ten byl nejdíl, že jo? A už nestojí hlavně tam barák, už je prostě kompletně prostě zbořený, už tam stojí něco jiného. Tam to mělo takovou správnou stalkerovskou atmosféru. Jo, tam to bylo fajn. Ostatně, kdo jste viděli film Pupendo, výborně. Jak se to sakra jmenuje? Pouta. Vodpl, no. Tak Pouta se točily takový ty jako depresivní chodby a páternostery, tak to se točilo v té samé budově. A my jsme mnohokrát předtím točilo, ale bez BV. A my jsme tam dokonce jako párkrát minuli jako kameru. My jsme u toho, to jsme tam ještě byli, když to natáčeli, podle mě. Jo, to bylo ono. Ty starý tiskařský stroje ještě byl. Tak ty taky, ale nahoře ten sál byl boží, že jo? Ten kino? Jo, a tam hlavně, co... Těch sálů tam bylo víc, ale ten sál, kde jsme hráli fotbal. No, to bylo před tím kinem, a kde bylo takhle těch prostě, kde někdo tomu hovej, 10x10 lamp, těch skleněných kupolí velkých. A jednou prostě někdo z nás, už nevím, kdo to byl, myslím, že možná dokonce já jsme čudli ten míč, a ten míč jako nejenom, ne, že by ho vykop někdo úplně jako do toho stropu pruce, ale tak to tak jako doletělo, takhle byla tak baňka toho skla, ten míč jenom takhle udělal jako tuk, tuk. Spadnou zpátky a baňka najednou za ním takhle. Pamatuju, jsme všichni koukali, že to padá 10 vteřin, že to bylo jako... Ťuk! Ale úplně se rozlítlo po té podlaze celý, to bylo hezké. Tyhle s fotbalovým míčem tam byla spousta zábavy. Pamatuju, že jsme hrávali na té kuřácké terase, že jo? Občas to přelítlo někam. A že jsme to nějak jako zakopli na ten balkon, co byl pod náma a nikdo nevěděl, jak se tam dostal, takže jsem tam slaňoval na horolezeckém laně. Pak jsem se nějak spal nahoru zase. No, tak tohle už tady jako moc neprovozujeme, ale jinak Václavák je teda super. Ještě je to nad kafem kousek, ne? Že? Jo. Já asi nemůžu stěžovat. Můžu se vrátit zase k mailu? Klidně. Shikoku Trapper. Please zrušte anonymní příspěvky v diskuzích a zbavte se toho žlutého pohlavního údu hodnocení příspěvku. Když chcete v diskuzích kvalitu a ne kvantitu, dělejte něco. V poslední době jsou diskuze šílené. Jo, diskuze jsou šílené dlouho. Hele, je to věc, o které debatujeme fakt dlouho, ale nebo jako je to kontinuální debata, jako máme, nemáme, co, kde, jak, proč. Zatím prostě anonymní příspěvky zůstanou a já pořád zastávám názor, že nejlepší způsobem kultivace diskuzí jsou normální příspěvky, nereagovat na idioty a klidně prostě napsat do e-mailů, případně, když nabídneme ještě nějakou jinou možnost, když tam někdo fakt dělá bordel, aby jsme s tím něco dělali, protože je dost složitý sledovat opravdu bedlivě všechny jako diskuze. Něco jako něco pokryjem, aktivně. Že jo, ne všecko. Že? Právě, takže zdalka jako, ne všecko. Jinak řečeno prostě bonzujte.
Adam Kulhánek, právě jsem si koupil na GOGu hru Inquisitor v rámci akce v přepočtu za 45 korun. A tak mě napadla otázka, která je na Lukáše Macuru, za jakých podmínek se hra vydává na GOGu? Jako jestli má Cinemax něco i z mého nákupu, nebo jestli jim GOG zaplatil za to, že budou hru distribuovat a dál si nic řeší, nebo je to úplně jinak? Lukáš Macura ti na to odpovídá. Na GOGu, Steamu a prakticky na všech digitálních distribucích, včetně slev a bundlů, je to stejné. Vývojář nebo vydavatel dostane podíl z prodejů. Podíl pro vývojáře se pohybuje obvykle mezi 50 a 70% z ceny snížené o DPH a případné další daně. Sigur 2166, jaké jsou vaše, alespoň to je dobrá otázka, jaké jsou vaše alespoň tři zvuky nebo efekty z počítačových her, na které nedokážete zapomenout? U mě je to kliknutí při dosáhnutí nového levelu u Fallouta 1 a 2, padnutí legendárky u Diabla 3 a hláška skafandru Half-Lifeu System Critical. To je dobrá otázka. To je hodně dobrý, no. Mně okamžitě napadá zvuk sebrání jakýhokoliv lutu v Thiefovi, v té staré sérii, to cinknutí. A z Metal Geara takový to uí, když se tě všimnou. Potom hodně teda, pač teď mi to znova připomnělo, tak takovej ten, co to je za zvukový efekt, jak to psal v Dark Souls, když stípneš prostě, jak se to takový, to takový ten, není to hudba, není to zvuk, je to něco mezi. Já bych jako řekl třetí. Goblins ještě první, ty měli, jako ty jsou dost nezapomenutelný. Já myslím, že ty zvuky, které tam jsou použitý jako dialogy, tak to je taková... Jako to je nejlepší, jo. Já si teda dost vybavuju zvuk čoklu z Wolfensteina prvního. A pak samozřejmě různý pípání ze System Shocku, tak ještě jsem si vzpomněl, jak jsi říkal ty dialogy, jak samozřejmě Sims a takový ty starý a takový ty Gummins Go. Odevírání dveří v Doomu. Teďka se mi vybavuje ten Wolfenstein. Jo a zvuky z Dooma obecně, to člověk každou chvíli slyší nějakým filmu, protože je to prostě ta nějaká stará zvuková banka. Prostě takový to monstrum, když zaječí nebo no tak, a pak mám takový jeden, oheň, takový jeden zvuk, special zvuk z Little Big Adventure. když to, začínal když jsi byl v tom běhacím módu, a do něčeho si narazil. Aha, tak to udělal velký cink. Jo, počkej, jo, to bylo ono, to je pravda. To fakt si velmi matně, jako, ale říkám jenom nevěděl to, co se mi teď fakt vybavuje. Jako. Takže tak. To ne. To jsme dali dohromady dobrou zvukovou banku. Yep. Poslední dotaz, který přišel do mailu, je od Daddyho. Ahojte, hej Karel, chodí plavat? Ještě mi řekněte, že začal jezdit i na kole a asi 425 smajlíků. Nezačal, začal jezdit na koloběžce. A plavat. No, jasně. A to je určitě troluje volejník bez tak. Nebo volejníku troluješ. Přihlaš se. Přihlaš se, přesně. Přihlaš se na chatu a Lukáš to s tebou vyřídí. Lukáš, já jsem dojel dotazy, které byly v mailu, tak pojďme udělat ty, které padly ještě do chatu, ale pojďme už to zkrátit, protože za necelou půl hodinu tady s Alešem Smutným vlítneme na to Bound by Flame. Tak, dal jsem tady poslední výzvu a mám tady ještě, co zbylo. Kryťáček se ptá, jestli bude někdy dělat gamesplay i někdo další z reakce, kdo ještě nebyl. Jo, když bude čas a možnost, uvidíme. Jako spíš jde o hru, že jo? Jako konkrétně. Jde o hru. Přesně, jde o hry. Jo, tak. Jack Heher, to je možná nějaký kamarád Heljech. Ein Heljech. Nebo to je jedna rodina, ty vole. Taková svatá trojice. Kurva. Ale ten má dotaz, to bude na tebe, Pavle, protože ho zajímá, jak jste se vlastně dostali ke spolupráci se Znouzí. To bylo tak. Kde začít, víš? Já jdu zrovna dneska se podívat na ně, ty jo. Pěkný, si jim řeknu, že se na někdo pamatuje. No ale to je... Jako je to hodně, nechci to tu rozpatlávat, ale řekněme, že se s nima znám už poměrně dlouho, takže když jsme se jich optali, oni jsou takový jako ochotný všeho, schopný všeho, jak dokázali ve VLTV, takže když jsme se jich zeptali, jestli by nechtěli zahrát nějaký role, které jsou spíš jako pro starší lidi, než jsme byli my, tak oni kývli a myslím, že ty výsledky z toho jsou nezapomenutelné. Především Déma v díle, ve kterém se snažil odnaučit svého syna, toho hrál Štěpán Wolfík, neboli Ziziky, odnaučit ho, aby hrál hry, tak tam měl několik naprosto geniálních výstupů. To je strašná škoda, ten díl není na netu prostě někde. Hmm. To jestli někdo máte, tak to prostě někam uploadujete, protože bych to chtěl vidět. Já bych se mohl hodit seznam Level TV, ty, já jsem zjistil, že ho mám. Já to někde ve sklepě mám, ale prostě najít to. Potom věc. Golda ten měl třeba, nevím, jako Golda tam byl mnohokrát. Jo. Golda tučňák. Vždycky, když byl Jack Bauer, ne? Winklebauer. Winklebauer, vždycky, když byl Jack Winklebauer, tak jsme tam měli Oldu. A
ten byl teda jako, to je prostě jako charismatický herec. Jo. Ten, když se postaví před kameru, tak praskají čočky. Štěstím. Chceš k tomu něco dodat? Jenom teď jsem tady podívejte se na ty Level TV, vykopírovával. A poslední ty si Zlouzy, pokud ji neznáte, nedej bože. No, dělají nový album teď. Tak, čet jsem to, pro nějak hrozně spartánsky, že jak to nahrává. Jo, je to takový jako zpátky do garáže. No. Tak, další otázka potom asi se nabízí opět od Jaggerera. Co Jiří Pavlovský jako host tady? Bohužel, Jirka, samozřejmě jsme Jirku zvali mnohokrát, ale jako prostě nechce mluvit. Hmm. Korby odmítal odpovídat na otázky lidí, kteří mají ve jméně v přezdívce 3 roky, že jo? No, je... no, to bychom museli lokalizovat. Ale ne, fakt jsme se ptali mnohokrát, ale Jirka Holt nechtěl. Ani v Level TV ostatně nechtěl. Jako... Bylo tam několik. Výjimečně, ale jednou měl pitom na hlavě. No, jasně. A jednou o tom nevěděl, že to tam dáš. Ale fakt nechce. Jako... A pak se mnou jednou dělal, nevím, něco se mnou dělal, nějakou video recenzi na něco, ještě v Levelu starým. Jo, ale já nevím, třeba je to 3 měsíce, co jsme se ptali na jenže to je teda jako Jirka pěkný pokrytec. Protože on vyrábí ten podcast se Štěpánem Kopřivou komiksovým. Ale ten nedělají, jak ho dělají dlouho? No to nevím, jak ho dělají dlouho, ale vím, že tam mluví. No to jo, ale... Jako moji komiksáři mě rozumí a moji hráči mě nebudou rozumět. Já jsem to zaregistroval. Myslím, že od té doby jsem se jako ho jako neptal. To je docela dobrý podnět, jako jak na něj udeřit. To jo, no. Já jako vždycky, když jsme se ptali, nebo když jsem se ptal, tak říkal, že prostě nechce jako vystupovat nikde. Vystupovat. Možná měl ještě nedořešený problémy se zákonem, no. Třeba už to jako... Ne, Lukáši, nebudeme tak. Tak, každopádně. Tam nepůjdem. Ringman se ptá, jak hodnotíme rozdělení podcastu, jestli nám to vyhovuje líp než předtím. Mě jo. Vymysleli jsme si to. Ale nějak to zatím funguje, až na ten název. Já jsem si zatím neutvořil názor, ale baví mě ty různý znělky, jak jsou různě barevný, to se mi líbí. Valiant Hearts, Child of Light, není pro vás stejně jako pro mě Ubi jeden z nejsympatičtějších herních vydavatelů? Kdo? Ubisoft? Ubisoft. No jo, a já to říkám veřejně a nestydím se za to. No a není to tím, že by se měl mikinu Watch Dogs, a je to tím, že mám pocit, že ty všechny věci dělají dobře, Ubisoftáci. Jako, padá to fajn, já jsem se k Child of Light... myslel jsem, že si k tomu dostanu dřív, trošku mě odradili jako... dojmy mých kolegů, ale já nevím, tak jako ta firma dělá docela dobrý hry. Z těch velkých bych řekl, že jsou nejsympatičtější, což není zase tak těžký teda, ale... Snaží se, no, jako mě mrzí, že mě přijde to, jak jsou v mamutí a velký, že to některé ty své hry, které mají hrozně dobrý jádro a základ a nápad, tak to strašně přeplácávají. Ale uvidíme na E3, jestli přijdou z Beyond Good and Evil 2. Tak to jako na ně budu troubit na trubku. Ale teď mi tady mimochodem Jack Herrer do chatu poslal prý odkaz na YouTube video, kde je ten díl s démou. Tak to hodil chatu. Já si to tady musím ověřit. A fakt, že asi jo, člověče, tak super. Kolik to má shlídnutí? 152. Hezky. Ale je to zjevně proto... Tisíc. Je to zjevně proto, protože je to nadepsaný level 147 AIDS. Já už jsem zapomněl, že to tam bylo něco, že se to jmenovalo AIDS, ten nějaký syndrom nebo něco, no, nebudu to teďka pouštět, ale... Jo, a jo, vlastně. A to se vlastně natáčelo ještě u Lukáše doma. Ježišmarja, to je můj starý byt v Dejvicích, no, tak to je vtipný. Tak na to se budu muset podívat už, a 2005 je tam plakát vylepaný, takže to bude nějak ten rok, to je dávno. Ty vole, to bude 10 let. Fuj, pryč odtud. Tak, Vzpomeň si na Palmera Luckyho. No, Srček se nicméně ještě ptal, jestli... nevíme něco o novém Bully. Ne. A s tím souvisí, že Hope se ptal, jestli myslíme, že v nastávajícím oznámení Rockstaru tak bude oznámený GTAčko 5 na Next Gen konzole, nebo bychom se mohli dočkat třeba Red Dead Redemption 2. Já myslím, že pravděpodobný je takhle. Nepochybuju o tom, že dřív nebo později GTA 5 vyjde i na Next Gen konzolích a na PCčku taky. A těžko říct, jestli je to ta nová hra, která má vyjít do března 2015. Je dost... Z těch her, které tam jako připadají v úvahu, pokud to není něco nového, nebo to není ten chudák agent, tak Red Dead Redemption 2 by docela dávalo smysl. No. Tak, poslední dvě otázky, které tady mám od Okurkačky.
Co bychom si přáli, pokud si to vůbec přejeme, v novém Mass Effectu? Prequel, pokračování nebo jiný děj souběžný s Mass Effectem 1-2-3, ideálně podpořený savem z původní hry, kdyby se na pozadí odehrály události, které jste udělali? Hele, já bych si ideálně přál, aby to úplně na ty první tři hry zapomnělo, ať je to úplně novej. Z toho jakoby univerza, ani to nemusí nějak jako navazovat nějak přímo, ať je to klidně o 10 000 světelných let prostě v budoucnosti nebo minulosti. Takže jiným slovem, se shodneš se mnou, že bychom chtěli novou Space Operu pěknou. Já chci něco nového z toho univerza, jako úplně novýho prostě. Tam se na konci té trojky, ježišmarja, kdybys něco já jsem spojil. Já jsem to ještě nehrál, ty další dva, já jsem hrál. No, nic. Jo. Já jsem spíš proto, aby to bylo fakt teda něco nového z toho jejich univerza. Jo, aby to nenavazovalo na ty tři. Já klidně, ať je to nějaký úplně jiný univerzum, hlavně ať je to univerzum. Tak. A poslední otázka od Srčeka je taková velmi vzletná, protože se nás ptá, jestli jsme viděli poslední Tarkovského film Oběť. Já ne. A já taky ne. Tak to jsme o studi. Ani ne. Asi ani ne. Má to člověk, musí být. Ne, nemyslím, že by to potřeboval ze mnou Oběť mezi ty jeho nejoceňovanější, takže zase takovýho studi snad nejsme. To snad ne, ale měl to člověk fakt musí být velmi specifické naladě. Rozhodně. Tak, to je vše. OK, a tím pádem nám zbývá jenom soutěž. Minule jste mohli vyhrát Trials Fusion, teď nevím pro jakou platformu, pro PCčko? PC. A otázka byla, jakou hru naprogramoval Honza Ilavský jednou rukou, jak se ta hra jmenovala. Ta hra se jmenovala Chameleon Run, já se omlouvám za takovou rozbitou dikci, ale mě někam zmizel scénář, kde byl napsaný ten výherce. Jmenovala se Chameleon Run a vyhrál Petr Filipek z Bratislavy. No to je hezký, že ty jo, jako hry od Slováků vyhrál Slovák. Dobré, teda otázku o Slovácích vyhrál Slovák. No to je jedno. Nová otázka je, na co se chtěl Martin Bach podívat na YouTube na Xboxu. Řešili jsme to včera ve Fight Clubu číslo 179. Svoje odpovědi posílejte na ten e-mail podcast@games.cz a pak, když budou správné, tak možná budete vylosování a možná vyhrajete, Petře, co? Digitální deluxe edici Man of War Squad Assault 2, což je hra... Squad Assault? Jako na ladronku, že budeš utočit? No. Což je hra, která vychází dneska, to znamená ve čtvrtek večer. Úplně nová hra a znovu opakuju, je to digitální deluxe edice, to znamená sakum prdum, nevím, co je v ní deluxe, ale určitě bude vymydlená a tak dál. A troufnu si říct, že ta hra je fakt jako velmi dobrá. Mnohem lepší a odladějnější než předchozí díly v té sérii, které byly vždycky dobrý, ale vždycky tomu něco chybělo a co jsem z tohohle hrál už dřív na výstavách, tak jako přišlo mi to fajn. Takže. A je to klíč na Steam teda, není to krabice. Okay. A, takže ještě jednou, na co se chtěl Martin Bach podívat na YouTube, na Xboxu, svoje odpovědi posílejte na podcast@games.cz a můžete vyhrát i tuhle tu deluxe edici Man of War, která vychází dneska. Já jenom, sorry, ještě než to uzavřeš, jenom napomenu Petra, protože nikdo... Hele, tady... já už toto, prosím tě. Co to se děje? Petr tady, já jsem s toho vůbec nevšiml, Petr tady prostě použil světelný roky jako jednotku času, no tak ty vole, je, to já jsem řekl, ať si to hrává světelný roky po něčem, to znamená, že to může být klidně daleko, jako... Hele, na tohle mě nedostanete, tohle si obkecám. No teď ti to ještě projde, ale... To tě naučíme, no. Social Club číslo 5 je u konce, přátelé. Díky moc Petrovi a Lukášovi za to, že tady tak hezky povídali a odpovídali. Uvidíme se za týden? Kdo ví? Asi jo. Snad jo. Tak čau a zase někdy příště, no. Tak nažďár. Příště znovu, teď vypněte nás, prosím, ať nebojí já z hlova. Tak, what?